Pozvání do studia Ponte Reports přijala inženýrka Petra Sýkorová-Červinková. Ahoj, já tě tady vítám, Peťo. Ahoj. Ty seš expertka strategie rovné příležitosti život do firmy a cíle udržitelného rozvoje, takže máš takový rozvojový program. Jak to stíháš všechno? S každým tématem si vždycky vznikne další téma, takže mě to pořád... Ale jako když to mám shrnout, tak to zastřešující téma je kvalita života. Kvalita jako života člověka v kontextu celé společnosti. Mm-hmm. Mě hrozně zaujalo život do firmy, takže určitě si děláte nějaké jakoby přednášky, workshopy. Jo, je to princip nebo zavádění konceptu jako lidskosti v organizacích, jednak přes workshopy, jednak psychická podpora zaměstnanců a potom... aby vznikla taková kultura ve společnosti, která respektuje člověka a jeho všechny životní fáze, kterými si prochází. Že jiný potřeby má student, jiný potřeby má žena na mateřský, rodičovský, odcházející lidi do důchodu. A jakým způsobem nastavit v té firmě přející a podporující prostředí, aby ten člověk mohl slaďovat osobní a pracovní život. To je hezký, takže se řeší asi i bossing a mobbing. Je to jedno z témat. Nejvíc se objevuje potom na krizové intervence, jako na SOS Lince. A díky whistleblowingu vlastně v tuhle chvíli lidi mají možnost takový neetický chování nahlásit a potom, jakým způsobem se to dál řeší. Že právě je spoustu lidí, kteří třeba na tom pracovišti jsou a s něčím takovým se potýkají a nevědí třeba na koho se mají obrátit nebo se obrátili a nikdo jim nepomohl. Co potom v tomhle případě, když se jako nechtějí vzdát, kam jakoby je odkázat. Co se týče tématu šikany, tak my spolupracujeme s Mobbing Free institutem, kteří jsou pro mě jednička na českém trhu, který se tématu věnují a potom s nima jako řešíme každou tu situaci. A je víc jako společností, které se tím zabývají. No. To je strašně skvělý vědět tohle. Co já mám radši, je, když se jde do tématu osvěty, jako předem, takže když se proškolují personalisti, jak tím způsobem s tím mají pracovat, nebo jsme dělali spolupráci s Mobbing Free Institutem i školení, jak vlastně vůbec identifikuju, jestli se mi to děje, jestli opravdu to je šikana, nebo to není šikana, aby to uměla rozklíčovat i ta oběť, anebo personalisti, vedoucí zaměstnanci, aby si uměli pracovat. Takže nejen jako přímá péče a přímý řešení, ale vlastně, aby se zvýšilo povědomí ve společnosti, co to téma je a jak se má řešit. To je strašně zajímavý. No, ale my jsme tady kvůli něčemu jinému. My jsme tady kvůli projektu Na mou duši. Letos třetí ročník konference Svědy 2030. Tak vy máte... tenhle ten třetí ročník 30. května, kde to bude probíhat? Bude to probíhat v Terezíně na půdě Vysoké školy aplikované psychologie a vlastně zabereme celé prostory školy, včetně dvora. Je to ukázkový prostor, jak se dá zrekonstruovat areál v rámci Terezína, takže nádherný prostor. A máme k tomu i nějaký více informací, aby jsme navnadili trošku lidi, protože si řeknou Na mou duši, tak to bude nějaký terapeutický, tam nepůjdem. Na mou duši, tak vypovídá to o tom, že se budeme věnovat tématu duševního zdraví a psychiky, protože to je téma, které rezonuje dnešní společnosti úplně napříč generacemi, napříč věkem, že ty problémy vidíme už i od malých dětí až po seniory a my cítíme potřebu udělat velkou osvětu a spojit síly mezi odborníky a mezi sektory, aby se to téma stalo prioritou. Proto jsme se rozhodli letos opravdu zaměřit na duševní zdraví a podívat se na něj ze všech úhlů pohledu. Co všechno vlastně ovlivňuje duševní zdraví? Ty jsi říkala, že ti to evokuje rovnou terapie a to je ta jenom jako špička ledovce. Když už jako hasím požár, tak je, že, ne, že máme nedostatek odborníků a máme čekací lhuty 6 měsíců u dětských klinických psychologů, ještě delší, tak měli bychom to téma uchopit jako... víc ze široka, proč vůbec se do těch problémů dostáváme a jak o svoji duši můžeme pečovat. Aby jsme toho odborníka ideálně nepotřebovali.
To je dobrý. Tady to je třetí ročník, ten bude teda v Terezíně. Mm-hmm. A ty předchozí byly taky v Terezíně nebo byly na jiných místech? Tak první ročník byl na poslední chvíli přesunut do online, protože byl covid. Takže ten byl v online a to jsme se věnovali vyloženě lidskosti a trhu práce. Druhý ročník byl v Litoměřicích na Hradě, kde jsme se věnovali celkově cílům udržitelného rozvoje od OSN. A teď jdem do detailu, že si vybíráme cíl 4, kvalita života a lidské zdraví a zaměřujeme se na duševní zdraví. Kde se dají zakoupit třeba vstupenky, lístky? Tak vstupenky se nakupují online, svět2030.cz. Mm-hmm. A má to, celý ten den má několik částí, ty vstupenky se týkají části konferenční a workshopový, ale zároveň ve dvoře bude festival, který je otevřený široké veřejnosti a vstup tam je dobrovolný. Mm-hmm. Takže člověk může přijít na tu odpolední část na festival a pak se rozhodnout na místě, jestli se chce účastnit nějakého workshopu nebo jít na konference. A je to třeba finančně nějak rozdělený, že když se ten člověk bude chtít zúčastnit celýho dne, že to bude dražší, nebo když přijde na chvíli odpoledne? Tak v rámci auly v té konferenční části tam je ještě úplně jako večerní program, speciální přednášky s úžasnými jmény, s úžasnými hosty. Takže je tam rozdělení na celodenní, na ty večerní přednášky, a nebo komplet jako celodenní, včetně těch přednášek. Takže buď ta konferenční část, nebo přednášky večerní, anebo celý den konference, včetně přednášek. A k tomu patří ty workshopy. Já tady mám takový bod. Lidé se mohou zúčastnit konference, kde bude spousta odborníků, partnerů a účinkujících. Takže oni vlastně můžou i s těma odborníkama jít do přímého kontaktu a můžou vlastně komunikovat asi i mezi sebou nějak? Tak budeme tam po celý den, takže se dá potom s těmi odborníky mluvit mimo jejich vstupy, se s nimi potkat a my, čím já vidím jako velký přínos, že tam jde propojení opravdu jako mezisektorový, že my se na to budeme podívat z pohledu jako co pro duševní zdraví mohou dělat města, jak na to nahlíží umělci, jak na to nahlíží stavba, architektura, v jakém prostoru se pohybujeme, ale různý typy terapií, takže celá škála jako odborníků úplně napříč společností se tam objeví. Tak mě zajímá teďka, když třeba někdo bude chtít jít na nějaký tady z těch jeden z těch principů a řekne si, hele, já chci, aby mi tady ten odborník udělal hypnózu, to asi nepůjde. Ne? Tak to na místě. Já to tam chci teďka zkusit. To na místě nepůjde, ale máme tam ukázkový workshopy. Jsou tam vlastně 4 učebny, kde některé typy terapii tam budou moct lidi si vyzkoušet na vlastní kůži. Takže někteří tam mají takový, to je dobrý se podívat pak do toho programu, kde je program na konferenci, na aulu, 4 učebny a program do dvora. A když třeba ty lidi budou chtít navštívit víc toho, je to, netluče se to nějak časově? Je to, překrývají se, takže si bude muset vybrat. Jo, a nebude třeba hloupý, když jako půjde na chvíli na tuhle čas a potom... Ne, je to celý, je to pojatý jako konference a festival, že předpokládá se, že se to bude nějakým způsobem jako prolínat. Já se teďka chci dostat k těm principům. Tak máme tady první princip pomoc. Duševní zdraví, terapeutické metody. Co se tam všechno v té pomoci? Tam bude taky nějaká jakoby, ta ukázka, modelová situace? Nebo? Tam budeme na té konferenční části řešit s odborníky, jakou roli teda mají opravdu... psychologové, jakou roli mají potom terapeuti, aby se pustili do té péče, když kliniční psychologé nestíhají. A různý typy terapii na každého člověka funguje, může fungovat něco jiného, může mu vyhovovat něco jiného, že někdo jde do terapii víc přes tělo, někdo přes smysl, jako přes umění. Takže vlastně, aby lidi ochutnali, že terapie neznamená jenom jdu si sednout k terapeutovi, ta pomoc neznamená jenom tohle, ale může, aby viděli celou tu škálu, co mi může vlastně pomoct. To je strašně zajímavý. Pak tady máme další princip povědomí, což společenské stigma, povědomí. Tam se bude rozebírat... Takže povědomí, ono je to strašně široký pojem, jako máme povědomí a to tam je toho strašně moc ukrytýho. A to se dá třeba nějak jako otevřít, nějak to povědomí, nebo...
Tak jde o... U toho povědomí jde o skutečnost, že se vůbec jako odhaluje... mít odvahu vůbec jako začít řešit ty věci, uvědomit si, že mám nějaký problém třeba s duševním zdravím. No. A jako to téma se ve společnosti v tuhle chvíli teprve otevírá. A lidi si jim nepřijde hloupí třeba vyhledat odborníka. Dřív na malom městě se na něj se bál člověk, že na něj bude někdo ukazovat, že on chodí jako buchy, kam chodí ke cvokaři, že takhle to není. Že jako to povědomí, že péče o duševní zdraví je normální, že to je jako běžná věc a je běžná věc jako řešit, když se dostanu do nějakých problémů, tak je včas ideálně řešit, tak to je ten cíl, jako zvyšovat povědomí o tom, že duševní zdraví... Že to není nic špatného, není, že jo? Jo, je pravda, že se občas člověk setká, no chodí k psychoušovi, nějaký magor, je nemocný, jasně, no. Takže destigmatizace vůbec toho tématu. Na začátku se bavili o šikaně, tak vlastně, když se o tom tématu začne mluvit, detabuizovat, tak se začne řešit. My třeba jsme tam, budou tam studenti litoměřického Gimplu, kteří sami dělali výzkum u nich ve třídě, jakým způsobem na ně třeba působí sociální sítě a jaký to má vliv na psychiku a dělají velkou osvětu mezi svými spolužáky a vrstevníky a volají o pomoc dospělí. Pojďte nám s tím pomoct, pojďte s tím něco dělat. My sami jako to neumíme jako kontrolovat, ovládat, takže mi přijde důležitý do povědomí ta témata dostávat. Tak, pak tady máme další princip prevence. Jo, pečovat o své zdraví. Tak to, myslím, není nějaký tabu, tak to je známý, že jo, prevence, pečovat o sebe, jo. Někdo pečuje o svoje tělo pomocí jógy, jo, někdo třeba maluje. No, takže... Ve zdravém těle zdraví duch. No. Tak to je takový spíš... To asi nebude cizí nikomu. To není nikomu cizí a je to v podstatě si to člověk může představit jako máme gramotnost, že umíme jako číst, psát, tak stejně tak bychom měli mít jako zdravotní nějakou gramotnost, jakým způsobem mám o sebe pečovat, že to není jenom tady ta schránka tělesná, ale že to je mnohem víc a měli bychom dodávat už dětem jako dovednosti, jak pečovat o svoje zdraví a duši jako z pohledu té prevence, aby jsme nemuseli hasit požár odborníky. Proto prevence. Pak, další bod věda. Výsledky výzkumu. To úplně nevím, jak si to teď mám spojit. Tak, výsledky výzkumu. Konference se koná na půdě Vysoké školy aplikované psychologie. To znamená, že tam budeme mít akademickou část celý dopoledne. Je vlastně vědecká mezinárodní konference. Tam budou opravdu jako výsledky různých jako výzkumů a pohledů na tuhle tématiku. To je takový jakoby čísilka, kdo co dělá, kdo tak, nebo... Celkově, jak to vidí, no, celkově, jak vlastně se na to pohlíží z pohledu vědy. Tak, pak... Odborníci, setkání s nimi, to se mi hrozně líbilo, že je tam možnost vlastně, že jenom tam nebudu sedět a koukat, vyslechnu si, ale že třeba za ním můžu i přijít. Určitě. Že mi jako třeba pomůže, nebo prostě, že si na mě vyhraní nějaký čas. No, spíš zároveň to je jako pro kontaktování se, že zjistím, jaký jsou jako možnosti, můžu navázat tam ty první kontakty a potom si můžu vyhledat, koho chci. Takže tam bude celá škála odborníků, zároveň v rámci festivalu, tam budou různý stanoviště, různý stánky, různých organizací, takže můžete, je možný vlastně se tam s nima popovídat na místě, jak bude prostor. Tak pak je tady propojení, diskuze, že to bude propojení vlastně i mezi těma lidma, kteří se zúčastnili, kteří tam sedí a kteří někoho zajímá to téma, takže tam můžou spolu i nějak na sebe interagovat teda. Jo, a zároveň propojení i mezi těmi účinkujícími a vystupujícími, protože se ukazuje, že je potřeba jako mezioborová spolupráce, interdisciplinární, takže se snažíme jako
propojit ty jednotlivé aktéry v rámci péče o duševní zdraví i mezi sebou a pak může vzniknout na území třeba nějakého města zajímavý další jako navazující projekt. Mm-hmm. Pak tady mám bod o té samotné konferenci, mm-hmm. takže se to dělí na tu akademickou, aplikovanou, workshopy, přednášky, to je ten vlastně program toho všeho. Učíme se jiné dimenze a vlivy lidskost v práci. Jo, je tady arte, muziko, tělo, moudro, takže tam asi bude nějaký tanec asi. Bude tam i tanec, bude tam Anička. Ano. Bude tam arteterapie, bude tam muzikoterapie, bude tam pohled stravy, takže i koncept jako stravování a vliv na mysl. Bude tam tvoření land art, bude tam tvoření vlastně ve veřejném prostoru, jako když vznikají různý murály, jakým způsobem zdi k nám můžou promlouvat, jak uchopit náš vlastní prostor, ve kterém žijeme, nebo školy, budovy, firmy, jak ten prostor může vypadat, tak takovýhle všechny dimenze a vlivy. Umění, vlastně v jakém prostředí od malička vyrůstáme, co se týče umění, tak jaký to má vliv na naši mysl. Že dobré a špatné umění, že směřuje vlastně už vybrat si jako naši mysli. A ty tam budeš kde konkrétně, kde tě najdeme? Ty budeš všude, to stíháš, být všude. Budu na začátku odpolední části v rámci hned toho prvního bloku, kde se budeme zabývat právě tou mezirezortní spoluprácí, protože já se věnuju strategiím a projektům, takže když je nějaký téma, který je potřeba opravdu jako posunout ve společnosti, tak jak ho uchopit strategicky a jak potom pomocí projektů dosáhnout těch změn, takže to budu jako na začátku v té části měst a municipalit a zároveň tam budu primárně v té aule, takže v té konferenční části odpoledne. Ale jako jeden ze spolupořadatelů tam budu celý den. Je možnost třeba, když si lidi zapomenou koupit lístek online, jestli je možnost, když přijedu na místo... Jo, tak ani jsme nerozdělovali dobře. Jako vstup před jako rozdílné ceny. Že by to bylo třeba dražší? Ne, takže má možnost koupit lístek předem anebo na místě. Tak to a večer nás vlastně na té konferenci ty příspěvky jsou, ty bloky jsou po půl hodinách vždycky témata, po 10 minutách ti jednotliví řečníci, ale večer, jak se bude blížit večer, tak pak budeme mít velký přednáškový blok, kde budou 4 odborníci mít opravdu jako hodinovou přednášku, no to se moc těším. Takže kdo by nemohl přes den, kdo by se nemohl udělat jako čas z práce, tak a neměl volný odpoledne, tak může dorazit klidně na tu večerní čas, jenom na ty přednášky. A asi je to ohlídaný, protože aby lidi neproklouzli, si řeknou, hele, tak tady vlastně na to nádvoří je stu zdarma, tak já propluju tady za Aničkou. Asi tam budou náramky, budou, že jo? Budou náramečky. Budou pásky, ale já pořádám teda různý typy festivalů a zároveň jako všechna tahle témata přitahují lidi, kde ta důvěra funguje, takže já nemám obavu, že by tam někdo někam proklouzával. Ale budou i pásky. Občerstvení bude taky možný, je tam k dispozici? Občerstvení bude. Bude i kafe od litoměřického Zobana pražírny a bude občerstvení. No. Budou tam i vystoupení, divadelní vystoupení, budou tam různý tvořivý dílny, takže na to odpoledne můžou lidi přijít s celou rodinou, s dětmi a užít si jenom vlastně ten dvůr, ten festival. Jen tak. To je jak nějaká pouť, tam je tam všechno prostě. Pouť to nebude. Každý si tam najde něco, prostě i ty děti. Ale skákací hrad nebudeme mít, je to přece jenom téma, co zaměřený na duši a duševní zdraví, takže spíš takový relaxačně zábavný odpoledne. Večer. A začátek je teda v kolik? V 9 nebo? Začátek, no, kolem 9, teď nevím přesně z hlavy, a konec je kolem 9 večer. Parkování taky bude v parkování pohodě. Přímo před vysokou školou je prostor a v okolí Terezína nebo okolo je možnost jako úplně bez problému, ale Terezín je dobře dostupný autobusem pro litoměřický okolí na kole, takže
To je pravda. Takže já bych klidně i směřovala lidi, ať se nebojí přijet jako autobusem a na kole z Prahy autobusem dojezd úplně na hlavní trati. No. Takže nejen autem, ale pěšky, na kole, autobusem, jakkoliv. Takže třetí ročník konference Svět 2030, 30. května od 9 do 9. Na mou duši. Na mou duši. Máme se na co těšit. Tak Terezie. Já přijdu. Moc ti děkuju za krásný rozhovor. Těším se. Jsem zase o něco chytřejší a život do firmy, tak to mě zaujalo úplně jako... Přejem si lidskost ve firmách, že člověk není položka, ale člověk. Skvělý. Tak to byla inženýrka Petra Sikorová-Červinková. Děkuji.